A hlavním tématem letošního Litomyšlského fóra se stalo 30 let, které uplynuly od sametové revoluce. O velkém zájmu o tento diskuzní večer svědčí zaplněná zámecká jízdárna 5. listopadu. Pozvání přijala herečka a bývalá politička Magda Vašáriová, generál Petr Pavel a bývalý diplomat Petr Kolář. Pořad nazvaný 30 let svobody, netočíme se v kruhu, moderovala Světlana Vitovská a hovořilo se jak o událostech roku 1989, tak o aktuální politické situaci. V tom 89. byl jsem moc rád za to, že tehdejší velení armády zachovalo chladnou hlavu a nepodlehlo volání některých radikálních elementů v armádě, aby armáda aktivně vystoupila na obranu režimu. Paní Vašáriová, jak jste vnímala sametovou revoluci a jaká byla vaše očekávání? Myslím si, že jsem měla velmi realistické očekávání, takže nejsem překvapena. To znamená, že byla naplněna? No víc než naplněna. Považuji to do dneška za zázrak v mém životě, že se něco tak dokonale změnilo, bych řekla. Já jsem ji vnímal s nadšením, očekávání byla velká, o něco menší, ale furt to jde. Mohl to být větší průser. Byl jsem na gymnáziu ve 3. ročníku. Očekávání, já jsem měl hroznou radost. Já vím, že vlastně člověk se řídí podle rodičů, takže naši rodiče to prožívali opravdu hodně. Chodili jsme i zde ke Smetanovi, jeli jsme i na Letnou. A vím, že se hodně hovořilo o svobodě, o naději, o cestování, vlastně všechno se to splnilo. Události, které směřovaly k listopadu 89, jsem samozřejmě sledoval velice pozorně, protože se mě dotýkali jako občana, jako vojáka. Byl jsem mimořádně zvědavý, jak ten vývoj pokračuje, proto jsem se účastnil všech akcí, které se tehdy děly. Sametovou revoluci jsem vnímal jako boží dopuštění v tom dobrém slova smyslu. Já jsem to moc nečekal, že se nám to povede, všude kolem to padalo, jenom u nás to pořád drželo. Takže když se to pak stalo, tak to byla neuvěřitelná euforie, takový úplně nával štěstí a radosti. A bylo to štěstí sdílené, ta euforie byla všeobecná. Možná i ti, kteří neměli, ji předstírali, ale já ji měl autenticky. A moje očekávání, no bylo to takové, že vlastně začíná život, začíná úplně něco jiného, otvírá se svět, otvírají se nové možnosti. Jedné věci jsem nikdy nerozuměla, že je věra, láska, náděj. Hej? To jsou ty tři velké hodnoty kresťanské. Já jsem věděla, že věra to je jasné, láska, no to všichni víme, ale proč je tam ta náděj? A až v 89. roku som si vlastne uvedomila, že to, že som na začiatku tých 80. rokov stratila nádej, že sa to zmení, že môže sa to zmeniť, tak som si hovorila, že už takto proste dožijem a tak nedá sa nič robiť, už nevycestujem a už proste môj muž bude od zákazu k zákazu, ja tiež od zákazu k zákazu a tak. Je lepšie žiť s tou nádejou, ako byť taký pasívny a bez nádeje. Nádej je veľmi dôležitá. Sametová revoluce je označením období zásadních politických změn v Československu na konci roku 1989. Po brutálním zásahu bezpečnostních složek proti pokojné demonstraci občanů 17. listopadu v Praze se nakonec protesty začaly šířit celou republikou a vedly k pádu komunistického režimu a přechodu k demokratickému systému. Co se podle vás za těch 30 let změnilo, ať už k dobrému nebo ke špatnému? No, změnilo se toho hodně, protože najednou jsme byli svobodní a museli jsme se o sobě starat. To vůbec není jednoduchý, ale samozřejmě, že jsme svobodní. No a neumíme se vyrovnat s nadvládou peněz. Najednou jsme zjistili, že to je nadvláda kapitálu a jak z toho ven, protože lidi neumějí úplně dobře s tím zacházet a to vede taky k takovému nepříjemnému koncu některých lidí. Z mého pohledu to nejdůležitější je, že jsme dnes pevně integrovanou součástí západních struktur Evropské unie a Severoatlantické aliance. Podařilo se nám vrátit se do společenství demokratických zemí, stali jsme se součástí Severoatlantické aliance, stali jsme se součástí Evropské unie. Naše země je jednoznačně bezpečnější, než byla kdy v minulosti, je i mnohem bohatší, než byla dříve.
což samozřejmě neplatí pro každého jednotlivého občana. To nejzákladnější, že se rozpadlo Československo, což byla pro Slovensko velmi nebezpečná situace. A musíme ocenit, že česká reprezentace a diplomaté čeští a politici čeští nám hodně pomohli, abychom vás doběhli pak po roce 1998. Myslím si, že se zlepšilo životní prostředí, že se zlepšily možnosti cestovat, studovat, svobodně se vyjadřovat. Věřím, že se zlepšily i mezilidské vztahy, byť to tak někdy nevypadá, tak protože jsem měl možnost cestovat na západ, na východ, na sever, na jih, tak jsem přesvědčen, že Česko je v tuto chvíli jedna z nejlepších zemí na světě, kde se opravdu žije velmi kvalitně a kdybychom tolik nenadávali, možná by se žilo ještě líp. Jak se Litomyšl nebo jeho společenství od sametové revoluce změnila a co jí to přineslo? No změnilo, já nevím, jestli se úplně změnilo, protože lidem se vrátili, jako vlastně byla restituce, vrátili se jim domy. Myslím si, že naše školy jdou teďka příkladem, to jsem rád, že ty školy tady vzkvétají všechny, že takový ten základní litomyšlský duch jako vzdělání a kultury se tady drží. Teď jsem i rád, že se sem vrací lidé, kteří tady studovali do Litomyšle. Změnilo se dost, ale samozřejmě taky se dost nadává, což se mně nelíbí. Je zvláštní, jak máme krátkou historickou paměť, jak rychle jsme zapomněli na to, jaké to bylo před těmi 30 lety a jak jsme náchylní k relativizaci hodnot, které jsou zásadní pro existenci svobodné demokratické společnosti. Jako bychom byli spovykaní, jako bychom si nevážili toho, co máme, hledáme alternativy, upínáme se k nějakým fiktivním no, chimérám a k podivným vzorům typu pana Putina, hledáme silné vůdce, mluvíme o parlamentu jako o žvanírně. Prostě je vidět, že ještě je tady hodně našich spoluobčanů, kteří skutečně nechápou fungování a smysl demokracie. A pro ně ta svoboda, zdá se, je spíš zátěž než příležitost. Magdu Vašáriovou dříve znala většina lidí spíše z filmů jako Markéta Lazarová nebo Postřižiny, ale po sametové revoluci vstoupila i do politiky. Stala se velvyslankyní Československé federativní republiky v Rakousku, potom působila ve funkci velvyslankyně Slovenské republiky v Polsku a ještě později pracovala ve funkci státní tajemnice Slovenského ministerstva zahraničních věcí. Tady nejde o to, jestli kolik žen má být a jestli ženy přinesou do toho veřejného života nějakou krásu, jak se říká, nesnáším to, nebo něžnost, nebo emoce, nebo něco takového. Ne, já si myslím, že my ženy dokážeme být stejně korupční a stejně nepříjemné a stejně nedemokratické jako muži. Tady jde o to, že nás je 52% v každé společnosti a potřebujeme zastoupení, protože my se nějakým jiným způsobem nelišíme od mužů, jenom tím, že máme jiný životní příběh. Myslím si, že je důležité, aby tyhle ty ženské osudy a ženské odpovědnosti se promítly taky do správy věcí veřejných, protože se nás týkají. Petr Pavel působil jako předseda vojenského výboru NATO. Bylo to tenkrát poprvé v historii, kdy nejvyšší vojenskou funkci v Alianci zaujal zástupce ze zemí bývalé Varšavské smlouvy. Byl také náčelníkem generálního štábu armády České republiky, tedy nejvyšším vojenským představitelem naší armády, a zúčastnil se několika zahraničních misí. Donedávna prohlašoval, že do politiky nechce. Ovšem v poslední době několikrát připustil svou případnou budoucí kandidaturu na prezidenta. Pokud apeluji na lidi, aby se chovali jako zodpovědní občané, aby chodili k volbám, aby udělali každý to, co ve své působnosti mohou, pak by vyznělo velice zvláštně, kdybych já neudělal to, co mohu. A pokud by nastala taková situace, že v následujících prezidentských volbách by mezi kandidáty, kteří budou mít reálnou šanci na zvolení, byli lidé, které já považuji za ohrožení dalšího kurzu našeho státu směrem od demokracie, směrem od západu, pak bych skutečně asi cítil jako svoji občanskou povinnost udělat všechno pro
to, abych tuto alternativu zvrátil nebo se aspoň pokusil ji zvrátit. Petr Kolář od roku 1993 pracoval pro Ministerstvo zahraničních věcí. Zastupoval Českou republiku jako velvyslanec ve Švédsku, v Irsku, ve Spojených státech amerických a následně i v Rusku. Může tedy srovnávat, jak Česko v době po sametové revoluci vnímali v různých částech světa. Tak ono se to hodně vyvinulo. Já myslím, že na začátku jsme byli skutečně vnímáni i díky prezidentu Václavu Havlovi jako ten dokonalý téměř příklad transformace politické i ekonomické. My jsme se transformovali z centrálně řízené ekonomiky na ekonomiku tržní, z totality na demokracii. To, jak jsme byli vnímáni dřív jako ten příklad transformace úspěšné, je dnes dost často narušováno bohužel tím, jaké máme představitele ve vysokých ústavních pozicích a jak nás reprezentují, jak naše spojence často nečekaně překvapují a jak i konfrontují bohužel občas instituce, ve kterých jsme, jako je Severoatlantická aliance a Evropská unie. Víc než třetina lidí na 40 let podle průzkumu, který si nechala zpracovat organizace Paměť národa, věří, že za socialismu bylo líp. A jen polovina Čechů si myslí, že demokracie je nejlepší způsob vládnutí, to zase vyplynulo z průzkumu pro Český rozhlas. A necelá čtvrtina si myslí, že za určitých okolností může být lepší autoritativní způsob vládnutí. Souhlasíte s tvrzením, že je demokracie ohrožena? Demokracie je velmi křehký režim, protože závisí vlastně neustále od svobodných voleb, kde lidé svobodně můžou vyjadřovat svůj názor. To z něj dělá takové velmi křehkou instituci a každý, kdo si myslí, že už máme demokracii a můžeme se na všechno vykašlat a přestat se o to starat, se velice mýlí. Demokracie vyžaduje velmi aktivní občany. Demokracie má nepřátele prostě proto, že ostatní nezdílejí stejné zásady, stejné principy, stejné hodnoty. Je tady mnoho zemí, které stále jsou založeny na autokraciích, případně přímo diktaturách. Je tady mnoho zemí, kterým otevřenost demokratických společností vadí, protože dává příklad jejich vlastním občanům, že by se mohli mít lépe, že by mohli být svobodnější. A to samozřejmě řadě představitelů těchto zemí nevyhovuje. Takže demokracii je třeba bránit proti všem, kteří ji chtějí ohrozit. Ale demokracie má bohužel díky tomu, jak je otevřeným systémem, i řadu vnitřních nepřátel. A jedním z těch hlavních vnitřních nepřátel je lhostejnost, nezájem, uspokojení se s relativně dobrou životní úrovní. Pro mě největším nepřítelem demokracie je ten nepřítel v nás. Naše vlastní nejistota, naše lenost, naše neschopnost chovat se jako odpovědní občané, neznalost, ignorance, takový zvláštní druh letargie, no tak ono nějak to dopadne, uvidíme, nechme to na jiných. A samozřejmě potom také tím pádem náchylnost k tomu nechávat se snadno strašit a manipulovat. Když teda použiju ten náš společný projekt, který se jmenuje Bezpečná budoucnost, kdy tak jako jezdíme po vlastech českých a mluvíme s našimi spoluobčany o tom, co jsou hrozby reálné a co jsou ty hrozby uměle vytvořené, aby tady lidi vystrašili a naštvali a potom se s nima dalo líp manipulovat, tak se nám stává, že na nás občas se někdo oboří a začne nám říkat tu svoji verzi, ten svůj názor. A on ten dotyčný, ten svůj názor má za to, že to je pravda. A když jim to začnete vyvracet a říkáte jim fakta, říkáte jim skutečnost a říkáte jim pravdu, ty lidé najednou začnou to brát jako útok, jako že jim bouráte tu jejich obranou zeď, tu krustu, do které se uzavřeli. Souhlasíte s tvrzením, že je demokracie v ohrožení? No, to si myslím, že ano. To si myslím, že ano. Trošku se bojím, že je, že celosvětově, vlastně vidíme to v Americe, v Brexitu, vidíme to v zestupu autoritářských systémů. Bojím se, že hlavním takovým spojovacím spojítkem je nedůvěra. Nedůvěra v systém, nedůvěra v elity, nedůvěra v média. Jakoby se nám trochu začalo zajídat dobré bydlo, začali jsme kritizovat jak Evropskou unii, tak NATO.
začaly se objevovat různé alternativní návrhy, jakým způsobem bychom měli se svojí budoucností naložit. A já si myslím, že na to bychom měli být mimořádně ostražití a opatrní, protože svoboda se získává velice těžko, ale velice snadno ztrácí.